Rabbe minne hohdineko orissani pieni kyyti. Satto itse laskanne utsela lolle istokille ja punnetta lopet. Postelím těle. Postelíme těle. Ale hlavně na pohl. A to čukení. Si tam jsou bleští. Laskáte tam. Jednou takhle jsem měla na kole, víte, autobusem. Byl měl pán, docela sladpoň. A poznal, vycítil mě. Víte, takové ty červené tam tafličky, víte. No. Tak to, víte. No, víte. Víte, tady jsem. Víte, a na to hlavně jsem porostu, víte. To hlavně tady, víte, to se aj Češi doma. To už je aj Guinness víte, rekord. Hanča. Jako, jmenuje se to Hanča. porostinný Hančan. Jezdím na výstavy, víte? Jezdím na výstavy, koupíte? Jsi takový modrý. Jezdím na výstavy, víte? Na výstavách, víte? A tak já pomyslet, že jenom víte? Víte, tak někdy koupíte, nechává, víte? A nebo knihy, víte? Víte, víte, co máš hlavně? A to fakt nemám. Víte? A taky tam promenáda, víte? To jako, já jsem mám vždycky drnář. A nevím, jestli ví Bebojno. Bebino. Říkal tomu Kokino. Víte, vždycky moje hafo něco jíjou, víte? Je to sloupnu a něco jíjou. Víte? Vždycky domorodec, víte? A vy to pleská. Víte, ať bych jsem jezdila na tom autobuse, víte, v tom autobuse jeden měl pán, víte, a on měl prostě měla víte, až si vám konstruuje to, víte. Jako siluetu. Já to inspiruje, to tak